Happy again, Chefe. Zary, my jsme jí měli, to je zahrát tenis. Jako jo, ale už teď si free, jako já jsem... Kolik bývaš doma, ve 4? No, jak to bývá? No, tak, nějak osmí. Jako já nevždycky vyskoupím, ještě bylo. Tvoje dokolik teď, no? Tak ono to má takové, že jsme vědmanité, no asi většinu do pěti. Kolik nachodí na 9 nebo nachodí na 8? To má úřední dny a tak, ne? Ne, to má dny směny, já je odpolení. Ale má to jako na... Myslím si, jeden den. To je rozumání. Ale to je jediné směny. V různých oborech jste hledali? Nebo v různých oborech jste hledali? Na učitelka, ne? Pojď sem. Co to se? Ty to ukážu. Ty.